Krásný dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Michal Pořádek a dneska jsem se s váma přišel pobavit o investicích. Investice. Krásná věc. Představte si, že byste měli vlastní firmu, která by nepotřebovala zaměstnance, nepotřebovala by prostory a nepotřebovala by dokonce ani daní. Kdo by takovou firmu nechtěl? Na druhou stranu, realita je úplně jiná. V České republice jsou přibližně 3 biliony korun v bankách, ale pouze 154 miliard je ve fondech kolektivního investování. Je to jenom díky nízké finanční gramotnosti Čechů, nebo to má skutečný opravdový důvod? Pojďme se na to společně podívat. Dnešní investování stojí na 3 základních pilířích. Prvním pilířem je odhadnout budoucnost firmy pomocí aktuálních událostí v ekonomice a v politice. Kdo nás ovšem o těch ekonomických a politických událostech informuje? Média. Už jste někdy zažili nějakou mediální kachnu? A chtěli byste, aby se podle ní investovalo s vašimi prostředky? Druhý pilíř můžeme jednoduše nazvat matematické věštění. Vezmou se všechny statistiky, které firma kdy vygenerovala. Ty se dají do matematických vzorců a ty nám vyplivnou možné budoucnosti. Jak je to účinné? Možná připomenu test se šimpanzi. Vědci vzali nejlepší makléře na burze, kterým dali k dispozici všechny matematické statistické tabulky, a vzali partu šimpanzů, kterým dali nejlepší vybavení banány. Šimpanzi strefovali náhodně akcie na trhu, makléři postupovali podle vědeckých analýz. Banán si rozhodně zasloužil šimpanz. Třetí pilíř říká, neskládejte všechny vajíčka do jednoho košíku. Co to ovšem znamená v realitě? V takovém fondu je třeba 100 různých firem. Ve fondu je 1000 různých firem. Investiční společnost vás zavalí 10 000 různých firem. Vaše portfolio se jenom rozteče do všech možných koutů po celém světě, kam ani nedohlédnete. Nikdo vlastně si neveme zodpovědnost za to, aby vaše peníze vydělávaly. Je to jenom jiná forma alibismu. Jak říká Warren Buffett, rozkládá riziko jenom ten, kdo neví, kam investovat. Právě tyto 3 pilíře dnešního investování jsou možná ty oprávněné důvody, proč se investuje tak málo. Zapomnělo se na to, k čemu to bylo. Investování je k budování firem, k rozvoji země. A ne jenom bezmyšlenkovitý sázky a dostihy, kasino, což je to dnes, kde vyhrává vždycky jenom ten, kdo vám sází, ale ne ten, kdo tam dává ty peníze. Co kdyby to bylo jinak? Co kdyby existoval někdo, kdo místo slepé víry v média přijde do firmy, setká se se zaměstnanci, setká se s vedením? Co kdyby existoval někdo, kdo místo matematických vzorců si veme účetní knihy přímo u zdroje a prostuduje si ty materiály přímo v té firmě? Co kdyby existoval někdo, kdo místo nekonečného alibistického diverzifikování bude investovat jenom do toho, čemu opravdu rozumí? A to je přesně to, co děláme my ve společnosti FinFin. Investujeme peníze českých investorů, to znamená vás, a investujeme do něčeho, co dává smysl, to znamená do českých firm. Aby se české firmy rozvíjely a vy jste z toho měli peníze. Pojďme spolu takhle konečně přečerpat ty 3 biliony korun, které leží úplně zbytečně v bankách, které ani nám nepatří. A pojďme to dát do něčeho, co dává daleko větší smysl a co nám všem pomůže. Video připravil Michal Pořádek, privátní investiční konzultant ve společnosti FinFin.